tak už máme německou vládu, kde tam jsou změny některé, kdy ministr vnitra nahradil populárnějšího nebo populárního ministra zahraničí Gabriela na tom postu, což nelibě nesou i Němci. No a v Rusku zvítězil Vladimír Putin podle očekávání. Nakonec mu blahopřál i Donald Trump, což někteří komentátoři předtím tvrdili, že k tomu ani nedojde. A co vy na to všechno, pane Zbořile? No, musím říct, že ten týden byl skutečně naplněný zajímavými událostmi, které bohužel média, nejenom tedy česká, ale i ta zahraniční, si stále přetvářejí do těch horkých zážitků a vyhledávají z nich něco, co by mohlo šokovat jejich konzumenty. Takže když se opozdil americký prezident s gratulací ruskému prezidentovi o několik hodin, tak se z toho vyvozovaly téměř globální souvislosti. A když došlo dokonce k telefonátu mezi institucemi, tak ten zájem opadl a už dneska víme, že ve Spojených státech se hlásí nějaká bývalá modelka k přátelství s Donaldem Trumpem. Událost, která nevím, koho zajímá, ale určitě to nemá žádnou vypovídacího hodnotu pro ty, kteří se chtějí alespoň něco dozvědět o americko-ruských nebo o vztazích mezi Spojenými státy a Ruskou federací. Samozřejmě také u nás se mi zdá, že ty informace o Slovensku, ale jsou velmi někdy až zmatené, ale to je dáno jednak tou blízkostí, jednak tou vzájemnou znalostí, neznalostí politických poměrů a také tím, že to probíhá všechno, ta změna zatím vlády, možná, že dojde i na změnu režimu, že probíhá za velmi dramatických událostí, které mají počátek v zavraždění dvou mladých lidí, nikoliv tedy investigativní, ale datového novináře, jak říká jeho šéf, na to se zapomnělo a mluví se jenom o vraždě novináře a divné o útoku na svobodu slova na Slovensku v zemích Vyšegrádské čtyřky. Na to už jsme také přišli, že i jinde jsou napadána média a Česká republika je v první řadě, ale možná i v celé Evropě, protože jedna z prvních reakcí byla od Mezinárodní organizace novinářů a z Evropské komise ještě dávno předtím, než jsme věděli, kdy, nejenom v kolik hodin, ale který den byli ti dva mladí lidé na Slovensku zavražděni. Ten otřes ale přeci jenom na Slovensku způsobil velkou mobilizaci občanů. Ty informace jsou velmi ideologicky zabarvené a od úvah o přenesení této aktivity nebo podobné aktivity na půdu České republiky až po úvahy o pokusu o vznik dominového efektu, tedy to, že jeden konflikt navazuje na druhý, nebo jeden vnitropolitický konflikt navazuje jeden na druhý. V zemí Vyšegrádské čtyřky se dá také z těch komentářů vyčíst. Zdá se mi, že je to velmi emocionálně zabarvené a velmi dost často neseriózně podávané. Najít novináře, který mluví nezaujetě, nebo který
dokáže si udržet objektivitu, velkou míru objektivity, což je samozřejmě obtížné v takových, při takovýchto událostech, tak je, ale velmi těžké. Já jsem narazil na pana Žitného, pak na nějaké zpravodajství slovenských komentátorů, které se u nás nepublikuje, protože je to na těch takzvaných alternativních webech, protože ty jsou označovány nikoliv za hlídacího psa demokracie, ale za honicího psa Vladimíra Putina. Takže jsou se na jejich informace neohlížíme, ale nikde jinde podobné informace nenajdeme. Takže to, co se píše, ty upovídané komentáře a to, co nás denně pronásleduje v podobě té televizní žvatlavosti, tak není dobrým zdrojem informací. Ale v každém případě ta událost je zajímavá a tím, že se to jaksi hnutí za šíření politického neklidu se přeneslo i do České republiky, tak je to vlastně i pro nás zajímavé. U nás to samozřejmě, pokud by něco k něčemu takovému mělo dojít, nebo někdo si přál, aby k tomu došlo, tak to bylo samozřejmě v samém začátku diskreditováno Českým lvem, kde prostě lidé, kteří nemají vysoký morální kredit, ale ani nevypadají, že by byli zvlášť inteligentní, volali nevolte Zemana s drobným zpožděním, a hlavně vytvořili petici na obranu České televize a nikoliv na obranu médií. Že nám se jednalo o... Takže se samozřejmě nemohli očekávat, že se jim dostane nějakého jiné odpovědi, než byla ta odpověď generála Blažka, který je upozornil na to, že si chodí do televize jako ke krmelci, a to téma krmelec a česká média se najednou začalo zpracovávat víc a víc. Samozřejmě si myslím, že také k té diskreditaci jakýchkoliv pokusů o kritické hodnocení současného politického režimu způsobila ta studentská stávka nebo ten studentský protest, který měl některé humorné stránky, včetně těch tří studentů gymnázia Voršilského, kteří protestovali proti nedodržování ústavních zvyklostí, a v těch jejich umně stylizovaných psaných projevech, které troškou chyb četli ty 12-leté děti, se ukázalo, že za vším musíme hledat nějakou iniciativu, která nevychází z toho myšlení těch malých dětí. Kdyby chtěli se ty děti zabývat skutečně nezvyklostma nebo zlovolností, který tento režim působí, mohli začít klidně už od privatizace jedné z budov Národního divadla Nové scény a předání jejich Voršilkám a rychlým prodejem zase tohoto majetku někam jinam a zase požadování participace na církevních restitucích. Takže ten problém je na stole, je sice prezentován, jak já říkám, jenom prostřednictvím horkých zážitků, ale myslím si, že dochází nebo dojde na
na nějaké, že bude muset nezbytně dojít na nějaké objektivní hodnocení těch událostí, protože nejenom volby, které proběhly v České republice z hlediska mnoha lidí a nejenom herců a nejenom filmařů, proběhly neúspěšně, tak ale budou následovány ještě volbami v Maďarsku, kde ten tlak na Visegrádskou trojku klidně může přinést podobný efekt jako v Ruské federaci, kde ten permanentní útok na Vladimíra Putina jako na symbol všeho zla ve světové politice se už dávno začal obracet v jeho prospěch a navíc, když se vymyslela akce Novičok, která je velmi naivně připravená tou britskou zpravodajskou službou, tak to vedlo k vysoké účasti Rusů ve volbách a samozřejmě k drtivému vítězství. Když už máme ten neustále probíraný na úrovni nejenom Velké Británie a Severoatlantického paktu, tu záležitost s tím jedem, ke kterému se nechceme hlásit, nebo nejenom minister zahraničních věcí a ministryně obrany to odmítají, ale jeden z reprezentantů KDU ČSL Benešík to dokonce bere za vlasteneckou záležitost, tak by si možná mohli tito pánové uvědomit, že nejenom v rozpadajícím se Sovětském svazu a v Uzbekistánu a v Kyrgyzii byl snadný přístup k otravným jedovatým látkám, ale že také v České republice máme podobné zkušenosti. Ve Vrběticích nám vybuchl sklad, o kterém se pomalu neví, komu patřil, nebo se ví, že patřil kde komu, ale že to byly soukromé firmy, to znamená absolutně bez kontroly vlády. Takže by i ten pan ministr zahraničních věcí, i ministryně vnitra možná se měli chovat trošku rozumněji nebo ne tak rychle a rozhodně po vzoru některých našich spolupartnerů v Severoatlantickém paktu, protože si uvědomíme, že pokud dojde ke konfliktu mezi Evropou a Ruskou federací, tak právě ta z Evropské unie vystoupivší Velká Británie bude vázána smluvně jenom prostřednictvím NATO a vlastně jí události na evropském kontinentu vůbec nemusí zajímat. A proto si tedy myslím, že i když to není tak dramatické a málo se tomu věnuje pozornost, tak přeci jenom jsou důležité výsledky voleb kancléřky v Německu, protože konečně po těch 7 měsících vznikla vláda, ale ta vláda nemá žádnou velkou podporu v spolkovém sněmu. A nejedná se jenom o postavení nového ministra zahraničních věcí a kancléřky, ale o vztah nikoli v Evropě, ale z Německé spolkové republiky k Ruské federaci. Možná mnohem důležitější, než ty úvahy o tom, jak se bude Angela Merkelová chovat v nadcházejících čtyřech letech, kdy bude ve svém úřadu. Ona v něm taky nemusí být až do konce, ale při té slabé převaze. A to nemluvím o těch dalších evropských záležitostech, ale i to napětí uvnitř Visegrádské čtyřky, které zatím se odehrává na těch dvou místech a ke kterému se vyjádřil Viktor Orbán velice
bych řekl, až brutálně, když říká o našich politice, nebudou rozhodovat lidé, kteří nemluví naším jazykem a žijí za hranicemi Maďarska, tak ono něco podobného probíhá i v Polsku, protože pokud bychom přešli na tu teorii dominového efektu, tak si musíme uvědomit, že jde o Polsko a nikoliv jenom o Vyšegrádskou čtyřku. Polsko je důležitý hráč na evropském kontinentu a to napětí a na jedné straně a na druhé straně vlastně úspěšný ekonomický růst taky možná vyvolává nějaké obavy v té západní, takzvaně mírumilovnější části Evropské unie, ze které k nám ovšem přichází, zatím jenom na Slovensko, kalabrijská mafie a u nás prý už jsou také pozorovatelné její stopy. Takže to, co přichází z jedné strany, na druhou bychom měli sledovat velmi obezřetně a neměli bychom se unáhlovat v takových těch soudech, jak rád říkám, které připomínají ty rychlé polní soudy generála Finkeho ze Švejka, a abychom nemuseli jeden den se obávat, kdy začne atomová válka na Korejském poloostrově a za necelé 2-3 měsíce máme pocit, že Korea vůbec neexistuje na mapě světa, ale rozhodně mizí z mapy nebýt ohlášeného cvičení, které bylo zredukováno na polovinu, nebýt ohlášeného cvičení amerických a jeho korejských vojenských jednotek v blízkosti poloostrova, tak bychom mohli myslet, že na politické mapě světa Severní Korea už přestala existovat.